Přeji ti hluboký mír na běžící vlně. Přeji ti hluboký mír na vanoucím větru. Přeji ti hluboký mír na tiché zemi. Měsíc a hvězdy ať na tebe vrhají svou léčivou zář. Přeji ti hluboký mír. Podle zpráv antických autorů byli Keltové národem, který byl hluboce oddán bohům. Žili ve velice úzkém sepětí s přírodou a s určitou nadsázkou bychom mohli říci, že příroda byla jejich jedním velkým chrámem. Dostali se Keltové i sem k nám na Moravu, tedy na Brněnsko? Byli tady někde? Dostali se na Moravu, dostali se i na Brněnsko. Není se čemu divit, protože brněnská kotlina vždy byla místem velice příjemným pro život a nejinak tomu bylo i v té době, kdy sem přišli Keltové. Ty jejich první doklady tady v tomto prostoru jsou někdy v průběhu 4. století před naším letopočtem a setrvali zde poměrně dlouho až do poloviny posledního století před naším letopočtem. A jaká jsou teda konkrétní místa sídlišť v Brně, kde Keltové žili, kde byly keltská sídliště? Na katastru snad každé městské části byste našel řadu lokalit s keltským osídlením, buď s vesnicemi nebo s pohřebišti. Můžeme začít od severu, ať už jsou to Maloměřice, ať už jsou to Židenice, v Líšni jsou doklady jak hrobů, tak sídliště. I ve vnitřním městě, v Heršpicích, v Hrlicích, ve Slatině, v Černovicích, tam všude najdeme stopy keltského osídlení. Takže se vlastně Brnu dříve říkalo Keltno. Jsme v Brně Maloměřicích, kde při stavbě nákladního nádraží v roce 1941 se prozkoumalo 77 hrobů keltských a samozřejmě řada dalších hrobů byla ještě před výzkumem toho pohřebiště rozrušena. To pohřebiště prozkoumal tehdejší archeolog Moravského zemského muzea Josef Poulík, který tady poprvé na lokalitu přišel 15. května a potom velice rychle během 6 týdnů vykopal těch již zmíněných 77 hrobů. Je zajímavé, že jakkoliv on vykopal vlastně největší keltské pohřebiště moravské, tak ten nejskvělejší nález, který tady byl učiněn, mu utekl asi o 10 dní, protože při zemních pracích, když dělníci skopávali zeminu, narazili krompáčem na jakýsi divný bronzový předmět, vytáhli ho, vykopali, nevěděli si s tím rady. Zjistilo se posléze tedy, že je to bronzové kování původně dřevěné konvice, což je nález, který je naprosto unikátní nejenom v rámci tohoto pohřebiště, ale vlastně dá se říct v rámci celé keltské Evropy. Bronzové aplikace byly připevněny na dřevěné váze, na dřevěné nádobě, která měla takový vázovitý tvar, tvar vázy na nožce, která měla ucho a která byla uzavřena pokličkou. Jednotlivé prolamované kusy jednak tu konvici zdobí, ale jednak také mají vlastně funkci takové obruče, protože samozřejmě ta konvice tu nebylo možné vysoustružit v jednom kuse, čili je sesazená z horní poloviny a z dolní poloviny a právě ty dvě poloviny tady tyhle ty bronzové aplikace vlastně spínají. Mají i tu funkci výzdobnou, ale zase ty výzdobné motivy nejsou samoučelné. To všechno jsou vyobrazení, která mají u Keltů hlubokou symboliku. Ten obličej patrně má význam nebo symbolizuje sluneční kotouč. Tady ten stočený gryf symbolizuje nekonečno. Podobně tady ta dvojitá maska, která vlastně je takovým negativem nebo protikladem, symbolizuje dva světy, ve které Keltové věřili. Tento svět a jiný svět. Snad nejzajímavější jsou boční kování konvice, která podle teorie z posledních let významného česko-francouzského archeologa Václava Kruty mají symbolizovat nebo vyobrazovat oblohu, hvězdnou oblohu nad Brnem v roce 285, a sice v období na jedné straně zimního a na druhé straně letního slunovratu. Čili na jedné straně souhvězdí Býka a na druhé straně
souvěstí labutě. Lze jednoznačně předpokládat, že sloužila k nějakým obřadům, které my samozřejmě nevíme, jakou měly podobu, ale rozhodně ta funkce je jednoznačně kultovní. Ta pohřebiště starší jsou většinou kostrová, pohřebiště mladší jsou potom žárová. Co je snad ale úplně nejzajímavější, že z posledního období kladského osídlení u nás, to znamená, dejme tomu, posledních 150 let před naším letopočtem, nemáme keltská pohřebiště na Moravě vůbec. Nejenom tedy na Moravě, ale vlastně ve střední Evropě. Ty pohřby mizí a my se můžeme jenom domnívat, proč tomu tak je. Jestli tady vidíme jakýsi vývoj od toho kostrového pohřbívání k tomu žárovému, tak můžeme vlastně se domnívat, že tomu bylo tak, že ty žárové pohřby byly stále jednodušší. To zjednodušení bylo takové, že sice ty pohřby existovaly, ale my už je nedokážeme těmi archeologickými metodami zachytit. Brno Maloměřice, Brno Maloměřice, Brno Maloměřice, Brno Maloměřice, tohle všechno bylo nalezeno na tom pohřebišti a myslel, že tam byly hroby a ne manufaktura na tak krásnou keramiku. Bylo to skutečně nalezeno v těch keltských hrobech, které tam byly prozkoumány. Je to z toho důvodu, protože Keltové zřejmě dávali svým mrtvým na tu dalekou cestu do druhého světa, dávali potravu, a tu potravu dávali v některých případech do těch nádob. Někdy to nebyla potrava, která se dává do nádob, někdy to byly třeba kusy masa, o tom svědčí nálezy zvířecích kostí, především tedy mladých prasat, takže byli opravdu jako labužníci. A tady v těch nádobách zřejmě byla nějaká potrava tekutá, takže toto je taková, dejme tomu, typická keltská keramika. Tady další pěkná nádoba. Jak vidíte, ty nádoby jsou tvarově velice dokonalé. Je to už kroužená. Je to dokonalé i co se týče technologie výroby, protože ta keramika je vyráběná, v naprosté většině případů je vyráběná na kruhu. Velice dobře tvrdě pálená a je vypalovaná v dvoukomorových hrnčířských pecích. Obecně se dá říci, že Keltové přinesli do tohoto prostoru středoevropského mnoho nových technologií, ať už je to zmíněná výroba keramiky, ať je to zdokonalení železářské výroby, sklářská výroba, ražbu mincí. To je naprosté novum tady v tomto prostoru. A řada dalších a dalších a dalších dovedností. Keltové byli skutečně velice zruční řemeslníci, dokázali opracovat všechny možné druhy materiálu, ať už to bylo, jak vidíte, železo, bronz, sklo, používali i jiné materiály, byť výjimečně, švartnu, čili sapropelit, výrobě šperků, korál, to jsou zase importované věci, čili dokládá to nejenom jejich zručnost, ale i jejich zdatnost obchodnickou. Čili jak černá metalurgie, tak metalurgie barevných kovů, kde lili ten bronz, kde ho dále jemně opracovávali a výsledkem jsou skutečně takové překrásné věci, jaké tady vidíme. Tady ten meč je celý takový zahlý, pozvohýbaný. Proč? Předpokládá se, že to zase souvisí s náboženskými představami Keltů. Ten meč pochází z žárového hrobu v Ponětovicích a jedna z interpretací je ta, že jde o takzvanou rituální deformaci. To znamená, že ta zbraň byla záměrně znehodnocena tak, aby vlastně nikdo jiný s ní nemohl nakládat, anebo, to je další tedy vysvětlení, aby ten mrtvý nemohl tou zbraní škodit živým. Tohle je na ruku hodně velký náramek. To není náramek, to je takzvaný nánožník. Jak vidíte, je to párový šperk. Keltské ženy, a to ženy, dejme tomu, nějakého vyššího společenského postavení, ho nosili na kotnících. Jsou tady nánožníky různých tvarů, náramky, ať už bronzové, nebo tedy ze švartny. Jsou tady spony, které byly vysoce funkční, protože spínaly oděv. Jsou tady i nákrčníky, které jsou typickým keltským šperkem. Samozřejmě bronz u Keltů byl povětšině materiálem, který sloužil k výrobě šperku. Původně, i když my tady vidíme tedy ten bronz už zelený, protože je s patinou, tak původně to byl krásný zlatý sluneční kov,
který samozřejmě ty keltské ženy velice zdobil. Keltové jako nástrojáři byli zase nesmírně dopředu, těch inovací byla spousta a vlastně ty nástroje nebo nářadí, které oni, jejichž používání oni zavedli, tak ty se vlastně používají v nepříliš změněné podobě dodnes. Kladiva, pořízy, pilníky, sekery. K základní výbavě keltského válečníka patřil samozřejmě meč, patřilo k tomu kopí. Tady ten opaskový řetěz je to součást závěsného aparátu meče, čili kus řetězu doplněného koženým řemenem a na tom byl nějakým způsobem ten meč zavěšen. Co je zajímavé, tak možná jenom takový detail, že ty meče se nosily po pravé straně, čili nevytahovaly se jako zleva, takovým švihem, ale prostě takhle jako nahoru. Mě by zajímalo, jak takový kelt vlastně vypadal. No, možná i trochu jako vy. Ale proč myslíte? Mám tady před sebou obraz typického keltského válečníka, tak jak si ho představují lidé 21. století. Kdybych chtěl nějakou keltku, kde bych ji měl hledat? Pokud byste chtěl hledat mezi sobě rovnými, tak by to určitě byla žena z vyšší společenské třídy, protože válečníci, rytíři nebo takzvaní jezdci náleželi k vyšší společenské třídě u keltů. Samozřejmě v té společnosti keltské neexistovali jenom válečníci, byli tam i lidé, kteří byli na tom nižším stupni společenského postavení, jejich výbava potom nebyla bojovnická výbava, ale byly to ty funkční součásti oděvu, ať už je to spona nebo ten náramek, který měl většinou tu magickou funkci. A už jen to bylo obdobné. Keltové dobyvatelé. Keltové byli dobyvatelé. V rámci keltské expanze v průběhu 5. století se dostali do velké části Evropy. Dostali se do Itálie, kde málem dobili Řím. Možná by se dějiny naprosto změnily, kdyby se jim to podařilo úplně. Dostali se na Balkán, dokonce až do Malé Asie, pronikli do Polska, velkou část Německa osídlili, Francie samozřejmě, pronikli na Pyrenejský poloostrov, dostali se na Britské ostrovy. Tam všude zanechali své velice intenzivní stopy. Kam se odtud keltové vlastně poděli? No to je otázka, která trápí archeologii, moravské archeologii již dlouho a je to jeden z velkých otazníků moravské archeologie. Kolem roku 50, respektive kolem poloviny posledního století před naším letopočtem, keltské osídlení na Moravě končí. Keltové zřejmě odtud odešli pod sílícím tlakem germánských kmenů ze severu, pod sílícím tlakem expandujícího Říma z jihu. Nepochybně v tom hrály velkou roli i nějaké ekonomické důvody. V každém případě kolem poloviny posledního století před naším letopočtem keltské osídlení na Moravě končí, keltové odtud odešli a vyklidili pozice jiným populacím, které přišly po nich. Měsíc a hvězdy, ať na vás vrhají své léčivé světlo. Přeji vám hluboký mír.